pojďte někam hluboko do baví. Je tady kabaret, je tady kabaret, kabaret u dobré pohody. Hezký, příjemný a hlavně úsměvný dobrý večer přeji vám všem, kteří jste občas navštívili náš kabaret Dobré pohody a chcete se podívat na takovou malou bilanci úspěšných výstupů a scének, o které jste vy, jako diváci, projevili zvýšený zájem. Možná, že opakování některého výstupu nebo písničky bude pro některého z vás premiérou. Tady mám rekvizity z nejrůznějších dílů našich kabaretů u Dobré pohody. Kdo to rozbil? Je těžké rozhodnout se, čím začít, protože během našeho cyklu jsme vystřídali nejrůznější témata. Ale ve znělce se zpívá o kabaretu. A kabaretu jsme věnovali kdysi celý díl, udělali jsme takovou přehlídku nejúspěšnějších repertoárových čísel. Tak myslím, že ukázka z tohoto dílu právě vám přijde vhod. Tak deska. Na této gramofonové desce máme nahrávku jedné kabaretní písničky, ale tu vám vlastně ani nemusím pouštět, protože ji uslyšíte za chviličku s Naďou Urbánkovou. Toto jsou rekvizita a symboly světového komika. V jeho roli uvidíte Jaroslava Čejku. Kolem této jízdenky se odehrál slavný výstup Vlasty Buriána v novém provedení, národní umělec Vladimír Benčík a Stella Zázvorková. No a pak si poslechnete píseň z repertoáru šanzoniérky Edith Piaf v podání Hany Zagorové. Ale teď všechno po pořádku. Prosím, režii, potlesk a obraz samozřejmě pro Naďu Urbánkovou. Než dneska večer zhasne světlo lamp, kdo ví, já naposledy projdu září ramp, kdo ví. A i když nejsem vůbec žena vamp, kdo ví, zbalím si, parte si, žádný splín, jsem jak stín, po špičkách zmizím v tmách. Dál můj nejsladší, když ti tvůj sen stačí, však až se rozkoukáš, všechno se dovíš. Prospíš i soudný den, já holka jsem jak len, já ještě chci mít šanci, to víš. Třeba i ty, kdo ví, teď budeš rád, kdo ví, že jako pták si můžeš volně lítat. Jenže jak já tě znám, ty budeš radši sám s očima do kořán si klímat. Proč ze svatební fotky stal se kýč, kdo ví? Proč na sebe jsem pletla tenhle bič, kdo ví? Kde ztratili jsme k naší lásce klíč, kdo ví? Ty to víš, jenže spíš, takže měj se tu nej, začít zas, to chce čas. Spí dál můj nejsladší, když ti tvůj sen stačí, však až se rozkoukáš, všechno se dovíš. Prospíš i soudný den, já holka jsem jak len, já ještě chci mít šanci, to víš. Třeba i ty, kdo ví, teď budeš rád, kdo víš, jako pták si můžeš volně lítat. Jenže jak já tě znám, ty budeš radši sám, s očima do kořán si klímat. Měj si svý sny, pane, já nechci spát, pane, já valím fart, pane, a jdu dál. Tohle je moc, pane, tak dobrou noc, pane, tobě už nezbývám, ne, pane. Měj si svý sny, dál sám, já nechci spát, já valím fart, a jdu dál. A klínej si, dál sám, pro tenhle kus, nezbývám. Spí dál můj nejsladší, když ti tvůj sen stačí, hop nebo trop, kdo ví, já jdu dál. Tohle je moc, pane,
ještě chci šanci mít, v životě šanci mít. Svůj sen, holku jak len, tak dív, na co si chlap spá. Chvílenku, prosím, já to zcvaknu. Ach, jo, jo, jo. Tak už jsi starý, Jando, napravdě. No, jak se říká, mladý muž, starý musí. Víš, musíme tam všichni. Kam, prosím? Tam nahoru, paní. Co pak Janda, ten už tam je. Já tam půjdu co nevidět. Jak na vás to koukám, u vás to taky dlouho trvat nebude. Sejdem se tam všichni. To nebude, pane, my jsme najeli na počítače. Váš požadavek sdělím prostřednictvím děrného štítku komputru a ten vás obslouží za setinu času, který bych k vydání jízdenky potřeboval člověk, tedy v tomto případě já. Prosím jenom základní údaj, kam jedete. Paní, já jedu starému Jandovi na pohřeb. Ale Janda, to mě, pane, nic neříká. No to já se nedivím, protože on byl sice na ženský, ale na pěkný ženský. Mě rozšťal, rozvrátil rodinu, no tak to. A kamarád to byl. Paní Janda byl milionový kamarád. Co já jsem s ním všecko užil, těch rozšťálem, co jsme nadělali. Paní, my jsme spolu prodělali celou první světovou válku. No celou, ne, než byl raněnej u Haliče. Kam, prosím? Do nohy. Ale ošklivě. Ono to nebylo tak čistě do nohy, ono to bylo něco jako tady ten předěl mezi tělem a nohou, no. Ale já říkám, že do nohy. Představte si, a on se z té ošklivý šlamastiky paní vylízal. Vy dostá takovou mordu, tak natáhnete bačkory na to tata. On ne. Teda on se z toho vylízal, to se jen tak říká, ono z toho vylízal nějaký felčan, nějaký kučer a taky mu řekl. Janda, vy jste byl odepsaný. Vy jste byl odepsaný, nemít tohleto železný zdraví, tomu řek. Pane, no, já nemám zájem já, promiň, ani čas se ano. Tady s vámi bavit o první světové válce a nebudu no, ne, já zdraví. Jen tak, že jako... Já bych chtěla vědět, jestli chcete jízdenku, anebo ne. No, to je taková trochu divná otázka, paní. Já tady jsem v hale, tady foukák na Vítrholci, stojím tady a čekám. U jízdenkový pokladny, tak co bych tady asi chtěl než jízdenku? Paní, kdybych se chtěl rozšoupnout, tak nebudu tady okounět u vás a půjdu jinam. A rozšoupnu se jinak, to už zase já vím, kam bych já znám ty svý vodničky, tak už nepadá. No tak co, prosím? Ušetřete mě laskavě svých vulgárních výlevů a řekněte mi toliko, kam jedete. No prosím, já jedu toliko k starému Jandovi na pohřeb, paní, no. Děkuji za informaci a teď ještě maličkost. Kde pan Janda bydlí?
Kde tady u vás tak asi bydlej neboštíci? Promiňte, chtěla jsem říct, bydlel. Vidíte to. To je něco jinýho. Janda bydlel v Brně. No tak vidíte, mně stačí říct. Jedu do Brna. Jedete do Brna? Jedete do Brna. Co bych já dělal v Brně? Nikdo mě neposílejte, paní. Já jedu starému Jandovi na pohřeb. No, šel byste v Brně panu Jandovi na pohřeb, ne? Kde by ho tam toho Jandu sehnal, nebo co? Vždy jste říkal, že pan Janda byl z Brna. No to byl z Brna, já jsem taky z Brna. Rodáci z Brna jsme, tam jsme jí chodili s Jandou do školy. Po dvojky z mravů taky a ten. Jenže potom po škole on se odebral do Olomouce. A... No tak dobře, tak do Olomouce. Co do Olomouce? No jedete do Olomouce. Co vy děláte v Olomouci, paní, kdybyste mě nechala domluvit, sousedte se, prosím vás, buďte tak laská, od toho jste tady, abyste mě vyslechla. Skončili jsme školu a on se vydal do Olomouce, k tetě, poradit se, co dál, co v životě, rozumíte? Protože já jsem o tom neřekl. Janda byl sirotek. A když je ztratil záhy. To tenkrát rostlo to léto tolik hůb. Příbuzný vůbec žádný neměl. Říkal jste, že měl v Olomouci tetu. Já jsem říkal, to on vždycky říkal. Ale prosím vás, taká to asi byla teta. Kdo ví, co tam mezi nima byla, když to znáte, tyhle. No dovolte, pane. Co pak? Je, promiňte, já jsem se nepředstavil. Já jsem Kulajda Alois, těší mě Kulajda mé jméno. Pane, to mě nezajímá, mě zajímá. Počkejte, paní Bokradní, vás to nezajímá, protože vy nevíte, že Kulajdů jsou dvě větve. Jedna větev pochází tamhle z jižních Čech a ta druhá větev z jižní Moravy. Já jsem ten větev z Moravy, víte? Já beru na zřetel, že jste hluboce pohnut náhlým odchodem svého nejlepšího přítele, pane. Děkuji. Kulajde. Já vám, paní, děkuji za ta krásná slova. Ale musím vás upozornit, to nebyl můj nejlepší přítel. Můj nejlepší přítel byl Fafejta. Tak, on vám, abych vám tak, abyste byla ve obraze, on dělal takový legraci, že třeba krat pan husám, Fafejta, šišky a mě tím cpála. Vůbec nezajímá. Nezajímá, kam jedete, kam, kam, kam. Pani, nemáte vy něco s ušima? Já jedu starému Jandovi na pohřeb, na pohřeb, na pohřeb. To tady už každej ví kolem, a vy ne? Prosím vás, pane, nemáte strach, že vám ujede vlak? Vždyť vy ten pohřeb můžete zmeškat. Pani, já mám Makovici v pořádku, já přece vím, že tady není jenom jediný vlak. Ujede tenhle vlak, tak si počkám na druhej, ne? A přijdu tam pozdě, no proč ne? On Janda nebyl taky nijak moc na přesnost, no tak co? No tak co, ale... Pochopte, že tady denně prochází tisíce lidí a kdyby každý z nich... Jel to... Jandovi na pohřeb, to by byl ten pohřeb 4 dny. To by koukal Janda, že ani ty lidi nezná, víte. Paní, co je vám? Paní, poslyšněte, paní, teď upřímně, já vás tady pozoruju dlouho, nemáte vy podsuchaný nervy a něco se štítnou žlázou. Paní, můžu já vám nějak pomoct, osvěžit vás nebo něco? Ano, ano, můžete. Jak? Můžete, když mi řeknete, kam jedete. To vám pomůže? Ano, to mi pomůže. No tak paní, poslouchejte dobře a opakujte po mně. Já jedu starému Jandovi na pohřeb. Do flítku, pístku, paní, já vám to neřekl, opravdu. Ne, to jste mi neřekl. No, protože kdybyste mi to byl býval řekl, tak bych vám byla řekla, ano, paní, že to jedete autobusem z nádraží Praha Florenc. No to teda nejedu, paní. To vy nevíte, jak mi se v autobuse dělá špatně. Já pak nebudu těm lidem platit za čistírnu. Já pojedu vlakem, paní. Proto jsem tady, dejte mi jízdenku, já pojedu. Nemůžete, pane, vlakem, bez jízdenky nemůžete, lístek vám... Ale já si ho chci koupit, tady žmoulám peněženku už půl hodiny, dejte mi lístek do pístku, místku, já jedu, paní, nemáme si co povídat tady. Lístky nedává, dává to... počítač. To bylo počítač. A počítač nedává, protože do frýtku, místku nemáme děrný štítky, pane. Poslechněte. Babino, proč vy tady takhle teda dřepíte? Abych vás správně informovala o situaci na trati Frýdek Místek, pane. Proto šťastnou cestu. Každý máme pár svých přání, někdo míň a jiný víc. Někomu ta přání splaní, někomu jde úspěch vstříc. Ať se čím chceš staneš, jednoho se nesmíš vzdát. Je to touha mít svou manéž, kde se bude věčně hrát. Tam, kde ty jsi,
poznat, jak záhy vstaneš. Když program běží dál, to všechno dávám, maneš, kde jsi aspoň jednou stál. Snít a přát si nestačí, snít a koukat do mraku. Svět má hodně vodláčí a příliš mnoho diváků, ač třeba touhou bledých, po vzácných protěžích a všude tam, kam hledí, je spousta manéží. Každý máme pár svých přání, životem nás provází. Místo loží, místa k stání, kupujeme s nesnází. Ať se ale čím chceš staneš, jedno z nich ti musí zbýt. Je to touha mít svou manéž, třeba prostým klaunem být. Třeba prostým klaunem být. Najít správné téma to nebylo vždycky jednoduché, protože se kabarety natáčely s předstihem, tak chtěli autor zůstat aktuální, musel se třeba už o Vánocích vcítit do jarní atmosféry. Jaro to je takové velice vděčné téma se všemi svými písničkami o lásce, o milencích a o květinách. Tak. Ještě bych prosil slunce do okna. Tak a můžeme začít. Možná, že si pamatujete na tuhle písničku, která je věčně mladá. Když z jara první vonný květ se venku začne rozvíjet. A nebo tuhle ta je z poslední doby. Naše láska je jak zlatý déšť, který kvete brzy na jaře. A když už se zpívalo o jaru a o Praze, určitě nechyběla tahle písnička. Praho, město rozekvetlých strání, město snů a vzpomínání, v celém světě jediná. Nechyběly ani humorné scénky od prvních schůzek až po odborné instruktáže pro zkušené i neskušené milence. Ale ať už je počasí jakékoliv, pojďme se na chviličku vrátit k jaru. Lá, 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 jenom tak z jara jak tažný pták. Písnička známa jako pták chudička, prostá jak kytička. Je tady s náma módní hit, nechte být, ať jde do háje. Letí čas, prosím vás, kdo pak pozná je, ta malá jedině zbude a nezhyne. Vždyť grinda pána, když šumař dá takt, a když dá tón a ulicí, když zazní šanson, kdo z lidí nevidí, že píseň známá dál zní. Páskové pepíci šlapou zas ulicí, písnička zpívá, je ten tamhon a zpěch, to, co nám bere dech. Jen píseň zbývá, pod modrou oblohou zvoní písnička, prostá a veselá, i když malička. Všechno s ní rozkvete, dáme si repete, refrén všem známý, ten
ten nápěv, co vím, že uzdraví mé srdce, co dávno churaví. Ať si má šediny, písnička známá dál zní. Lá, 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 ulicí rozsvětlá vonící, písnička táhne, věřte mi, já to znám, jako mě taky vám. Do srdce sáhne, kdo ji zná, ať ji dá aspoň šestáček, dříve než přeletí jako obláček, nezvadá, nezmizí. To, co já kde kdo ví, je tady stále. Ten nápěv, co není odřelý, ten zrno sám od plev oddělí. Nelamte nad ní hůl. Píseň je chleba a sůl. Vážené ženy, myslím, že často podceňujete nebezpečí, která na vás číhají. Přečtu vám namátkou několik vybraných zpráv z Černé kroniky. Poblíž soutoku říčky N s potokem K byla přepadena 18-letým J.J., 45-letá K.L. Pod pohrůžkou nožem se vzdala a pachatel jí uzmul celý obsah peněženky. Když žena zjistila, že jde zločinci jen o peníze, rozzuřila se a pronásledovala násilníka podél řeky až k přehradě. Teprve tam se obrátil násilník o pomoc na místní stanici VB. Tak tohle, myslím, nebyl ten správný příklad. Tady. Dva mladí výtržníci JD a VN nabídli v pravé poledne před nádražím v P, že svezou 19-letou HČ k tetičce do Davids. Na Václavském náměstí se jim však dívka vytrhla a prchala směrem příkopy Revoluční Letná. Celý případ má dohru u obvodního soudu. HČ je žalována, že během toho, co se vymaňovala z vozu násilníků, uzmula těmto peněženky, hodinky, ozdobné knoflíky od košil. No tak možná, že jsem nezvolil nejvhodnější příklady, ale myslím přece jenom, že těchto několik ukázek postačí, abyste pochopili, jaké nebezpečí vám hrozí třeba při odchodu z tohoto představení. Co tedy dělat, když za sebou uslyšíte chvatné kroky a horký dech? Na pomoc vám přichází věda, která vypracovala řadu účinných způsobů, jak se ubránit násilníkovi. Myslím ovšem, že víc než pouhá slova pomohou praktické ukázky. Přihlaste se některá z žen, abych to mohl demonstrovat názorně. No nestyďte se, je to pro vaše dobro. Tak když se nikdo nehlásí, vyberu si sám. Prosím, já, vy. Ty ne. Proč? Vy se ubráníte sama. Děkuji vám. Nějakou bezbranou, subtilnější dívkou. Tak třeba vy. Ano, pojďte sem. Ukážeme si to názorně, protože názornost je skutečně nade všechny teorie. Tak já vás tady vítám. Dobrý večer. Já vás vítám a pustíme se do toho, ano. Tak víte, co často pomůže, když se ocnete tváří v tvář násilníkovi? Ne, to nevím. Mluvit. Mluvit, mluvit a zase mluvit. Kdyby to nebylo nevědecké, řekl bych přímo ukecat ho. To pomůže. Vám to možná připadá divné, ale takové akce někdy končí dokonce sňatkem. Ovšem jsou případy, kdy mluvení nepomůže a tady už nastává normální boj ženy proti muži. Nosíte deštník? Ne, nenosím. Chyba. Deštník, hřeben, spínací špendlík, kuličkové pero jsou mocné zbraně v rukou statečné ženy. Například kuličkové pero vetknuté do hýždě,
dokáže později potom skvěle identifikovat pachatele. A teď ovšem přijde to nejobtížnější a to jsou chvaty. Nejprve si probereme první násilnický chvat, škrcení předloktím zezadu. Postavte se asi sem, takhle, těch míst, ano. Tak prosím, škrcení předloktím zezadu. Prosím vás, byste mi tak hodně. Tak. Ano. Tak probereme si tedy škrcení předloktím zezadu. Buďte tak hodná, postavte se tamhle, ano, tam na to místo. Až vám řeknu, tak vyjděte, ano. Tak, praktická ukázka. Jak se ubránit násilníkovi? Temná noc, ani měsíc nesvítí. Takovou noci vybírá násilník ke svému činu. Vyjdete, nic zlého netušíc, v myšlenkách u svých drahých a v tom... Pojďte. Vyjdete, nic zlého netušíc, v myšlenkách u svých drahých a... Vy jste mi utekla, ne. Musíte na mě počkat. No, čekám na násilníka. No, na násilníka ne, pochopitelně, ale na mě jako na instruktora. Trošičku volněji, prosím vás, kdybyste šla k násilníkovi. Tak. Prosím, názor na ukázka. Temná noc, ani měsíc nesvítí. Takovou noc si vybírá násilník ke svému činu. Vyjdete, nic zlého netušíc a v tom... No pojď. Vy jste se zastavila. Vy jste říkala, abych počkala. No dobře, ale ne zase tak moc. Běžte, musíme se setkat tady. Prosím vás, přesně tady. Temná noc, ani měsíc a tak dále. Pojďte. Vyjdete, nic zlého netušíc, v myšlenkách u svých drahých. Teď to bylo dobře? Ano. Teď to bylo úplně dobře. A teď se obracím pro změnu k vám, pánové. Takhle daleko to nikdy nenechte dojít. Protože proti takovému to chvatu není obrany. Jste připravena, slečna? Ano, maestro. Soustřeďte se. Uvolnit a něžně. Fis. A. Nezývat mi tu. Promiňte. G. H. Fis. G. A. H. Nejste bez citu. Váš talent je protkán i vášní. Zní teď ve mně ozvěnou. Cítím duši zpřízněnou, jste prudká, jste sladká, jste zvláštní. Vzlet i kázeň, žár i mráz, nekrešendo, prosím vás, dolče vibrato a dál. Krásné, jak sám bych to hrál. Smím. Smíte. Snad říct. A tak. Že vy jste talent na druhou snad. I víc. Zajisté. I mou zásluhou. A... Ten vklad můj však stokrát se vrátí. Průzračný váš flažolet hřát mě bude mnoho let, když vidím vás na housle hrátí. Cítím jasně jedno jen, vy jste prostě fenomén. Pouhých pár lekcí a pak sama jste maestro, já žák.
Skvěle. Tak přijdete zase pozítří, slečno. Ne, maestro. Tak ve středu. Ne, maestro. Ale proč? Chcete snad zahodit svůj talent? Ne, maestro. Tak proč? Proč nepřijdete? Protože už od vás nikdy neodejdu. Tohle už nebyla milostná písnička, tady podala Naďa Konvalinková v závěru docela slušný sportovní výkon. Ale sport k jaru patří a jaro ke sportu taky. Vždyť v jedné písničce se zpívá. Láska srdce moří, organismus hoří, láska ničí tělo, jež by sílit chtělo. Letošní rok ten byl sportem přímo nabit, jen si vzpomeňte na Spartakiádu. Tam cvičili mladí, starší i ti nejstarší. A sportu byl také věnován jeden celý díl našeho kabaretu. Dnes ovšem uvidíme pouze tři ukázky. Vždyť v téhleté písničce se ještě dál zpívá. Nejlépe se rozjaří, kdo na jaře veslaří, rybaří, la la la. A v září bruslaří, v prosinci lyžaří. K ledu se dostaneme o trochu později. Teď jsou u vesla dívky. A je ráno raníčko, než vyjde sluníčko, natáhnu si tričko na útetělíčko. Do pěkných střevíčků, na hlavu čepičku, stáhnu jí do čela, zaspívám z vesela. Tej ranní hodině, na vodní hladině, tam pluje, vesluje vltavská plavkyně. Loďka letí jako šipka, závodská čaty. Ej, já jsem členka vestařského klubu regaty. Já umím plávat, střílet to nedokáže les, kterým už já jsem ta žena, je to ledaná. Zná mě už každý muž, já si vás, pánové, takzvaní členové, dovolím pozvati, až budu konati. Veslařské závody za jarní pohody, jestli nevěříte, tak se přesvědčíte, že moje lodička třeba je malička, nejdále dopluje, nejlíp to dovede. Loďka letí jako šipka, závodská čaty. Ej, já jsem členka veslařského klubu regaty. Jde o to, komu předat kolík. Zde kolík. Hrgot, kolík, kdy tě měl kolík? Jo, tadyhle kolík. Tak co, jak se ti běží? S tebou výborně. Já jsem jednou běžel v Košicích s Josefem Plachým, ale s tebou se běží líp. Mám lepší styl, že jo? No, styl, ne styl, ale von Kvaltova. Asi něco večer měl, to víš, mladý člověk. Na rozdíl od tebe. Tak pojď, kam běžíme? To je štafeta. Jo. Já to beru. Ano. Ale kam běžíme? No, ty na přednášku. Já na přednášku. Sportovní teoretik, zasloužilý umělec Miroslav Horníček. Jenom jedna rada. No, prosím. Kdyby ti došel dech, tak předej kolík někomu jinému. Už se stalo, běž, chlapče. Vážení přátelé, já nejsem teoretik. Já mám sport rád, já sport vášnivě miluju. Já se na něj celý hodiny vydržím koukat. Já vím, řeknete, že to je požitek pouze pasivní, ale jaká pak pasivita. Já bych vám přál prožít to, co já během těch hodin. Joj, to vy možná u obrazovek nebo na stadionu si myslíte, že
Martinec projel pod hrazeně, že přihrál šťastným a ten, že mu to vrátil. Martinec, že dává gol. Ne, ne. Já svými nervy u obrazovky projíždím kolem mantinelu a prorážím obranu. A já ve svých zubech nosím ty puky do souperové brány. Já nevím, jak je po zápase Martincovi šťastnímu, nebo Hlinkovi, nebo Holečkovi, ale já jsem vyřízený. Ty jsou na tom určitě líp než já. Ono i to pouhé přihlížení sportu může být různé. Víte, jsou diváci, kteří přihlíží, tak bych řekl, nezaujatě, klidně, věcně, bez vzrušení. Jsou diváci, kteří fandí, krásně fandí, to znamená, že vhodně volenými výrazy a pokud možno skandovanými výrazy povzbuzují své hochy, že jo? Pak jsou další fandové, kteří balancují na pokraji infarktu. Taky fandí, taky zrovou, ovšem nemají čas výrazy volit, natož pak skandovat. Ty jsou rádi, že to přežijou. A pak jsou odborníci. Odborníky miluju v hledišti. Nedávno jsem se díval na hokej s jedním takovým odborníkem. Ten přesně věděl, kdy kdo měl být, proč tam nebyl, ten, že tam vůbec nemá být, tohleto. Seděl vedle mě a obracel se na mě s takovými dotazy. Třeba říkal, můžete mi vysvětlit, proč teď nepřihrál? Můžete mi vysvětlit, proč já sám, proč to nepřihrál tomu druhému? Já říkám, to vám můžu vysvětlit, protože vás neslyším. Vy kdybyste měl vysílačku a ti hráči přijímačky, tak vyhrajeme všecko. On věděl přesně, co který ten hráč měl udělat. A nebo trenéři pořád se hádají, kdo má trénovat to nebo ono mužstvo. Kdokoliv z tribuny, kdokoliv. Tam sedí jeden trenér vedle druhého. Jedna moudrá hlava vedle druhý. Docenti sportu, docenti trenéři. Jaký já jsem divák? No tak já bych řekl, že já bych se zařadil mezi znalce. Já jsem znalec, ovšem musí vedle mě sedět někdo, kdo tomu vůbec nerozumí. Musí vedle mě být někdo, kdo neví, že fotbal se nehraje na třetiny a kdo se diví, proč při tenise nepískají offside. Takovýmu člověku potom můžu já zahrát roli znalce. Zažil jsem takový utkání, lahůdka. Byl jsem na fotbale s Milošem Kopeckým, to jméno znáte patrně. Dámy se usmívají, ano, to je on, ano. A... znáte ho? Vynikající herec, báječný člověk, skvělý společník, ale musím vás varovat. Jestli chcete jít na fotbal, nechoďte s Milošem Kopeckým. A jestli chcete jít mermomocí s Milošem Kopeckým, tak někam, kde hrajou Hamleta nebo Devátou od Beethovena. Tam on je doma. Tam on je jaksi silný v kramflecích, ale ne na fotbal. Není možný prožívat fotbalový zápas a současně vykládat Miloši Kopeckýmu, že brankař je jediný, kdo smí vzít míč do ruky. A co jsou to štulpny? Není to možné. My jsme tam přišli brzy, to už se hrálo, před zápas se hrál. A Milda vyděšeně říká, oni už hrajou. To nepochopíme, děj, to jdeme pozdě. Já jsem říkal, buď klidnej, sedni si, to je před zápas. Hlavní zápas začne teprve potom, mělo to být mezistátní přátelské utkání. Československo, Rumunsko, myslím tehdy. Tak se uklidnil, že to je před zápas, že tedy ten hlavní zápas mu neunikne. A ptal se mě, jestli ten hlavní budou hrát titíž hráči, co hrajou tady ten před zápas. Tak jsem mu vysvětlil, že ne, že to budou jiní, tím se spokojil, to se mu líbilo, pozoroval. Pak skončil předzápas a nastoupila dechovka. Dechová hudba, to bývá při mezistátním zápase, že chodí po hřišti dechovka a hraje pochody, že jo. On byl zaujatý, on je muzikální povám, Miloš Kopecký. Zaujatý tou hudbou, říkal, vidíš, to já nevěděl, že fotbal se hraje za zvuků hudby. To já prej nevěděl. Teď měl takový dotaz, jako jestli ti hudebníci tam nebudou vadit těm hráčům. Co se stane, když míč prorazí buben? Nebo když omráčí někdo dirigenta prudkou ranou, že jo? Ptal jsem, jak dlouho to zkoušejí s těmi hudebníky, ti fotbalisté. Jestli tak dlouho jako labutí jezero třeba. Musí pohyb za pohybem se cvičovat, že jo? Zajímavý dotazy, měl krásný dotazy. A pak říkal, jestli ti hráči, co hrají fotbal, když je vysílán televizi, jestli musí být taky nalíčení jako herci. Takže to jsem mu všecko vysvětlil a hlavní starost měl, když nastoupili obě mužstva, kteří jsou naši. To jsem mu jednou vysvětlil a on to do konce zápasu nepochopil. Takže nikdy nevěděl, jestli se má z útoku radovat a nebo mít strach. Tomu jak si unikalo, tento fakt unik. A když náš brankář kryl první ostrou ránu, tak Milda se lekla a říkal, no tohle mě udělat. Tohle do mě takhle napálit. Takovej tvrdý balon, tak se urazím a už je tam nedostanu. Vyloučení.
Strašně byl uražený. Pak objevil na hřišti rozhodčího, toho zaujalo. Soudce se mu líbil, celý v černým, to pozoroval se zájmem, chvilkama mu mizel, říká, kde je soudce, řekni mi ho, kde je soudce. Pak zase měl dojem, že tam vidí dva, říká, tam jsou dva, říká, ne, jeden. Ne, já vidím dva, teď soudce toho zaujal, pak se rozčílil na soudce, strašně se rozčílil na soudce, říká, teď byl v šanci a mohl dát gól. Dlouho na něj hrozil pěstí tam. Skončil první poločas, nastala přestávka a za Milošem, jako všude vždycky, se hrnuli ctitelky, pochopitelně, mě si nikdo nevšiml, já jsem na párek a kolem ní dívky. A on se všem rychlosti stačil zeptat, prosím mě, řekni mi něco takového jako věcného, odborného, abych s těmi dívkami mohl o tom fotbale promluvit. Tak jsem říkal, no mluv takový ty struční věci, jako třeba, že tehdy hrál Pluskal, že jo, v záloze, tak říkal, tak řekni, že Pluskal obětavě drží zadek. A on říkal, komu? Ptá se, komu? Tak jsem říkal, hele, vynech tuhle tématiku, vynech, prosím tě, bav se s těma strčinama jako vždycky o umění, o kinematografii a o milostné poezii, to jsou tvoje tématy, o sportu nemluv a tak dále. No, nastal druhý poločas a asi po pěti minutách hry na Miloš povídá, člověče, všim si si, naši útočí v obráceným směrem. Jestli pak je na to někdo upozorní. Tak jsem říkal, ne, Miloši, neútočí opačným směrem, ale při přátelských mezistátních zápasech je takový zvyk, že si hráči v přestávce v šatně vymění drezy. Takže buď klidnej, jsou to pořád titíž, hrajou, je to dobré. On všemu věřil, on byl dojemný. Když křičel, když ten stadion se rozeřval, když to znělo naplno, to do toho a jedeme a tohle, tak Miloš se jenom krčil a říkal, není to proti mně? Něco? Jestli mě neviděli především v televizi. Jestli se na mě nezlobějí pro něco, zase říkal, ne, buď klidný, to se týká toho rád. On sám nevykřik celý, jo, jednou vykřik sólově úplně, kdy bez jakékoliv příčiny vstal najednou ze svého místa a zařval sám lumpárna. Nikdo nevěděl proč, on taky ne, nikdo se k němu nepřidal, tak si zase sedl, se spíš styděl. A poslední dotaz mě položil asi tak 10 minut před koncem, když se mě ptal, když zajímavý dotaz, jestli je mi taky zima pod nohou. Tak jsem ho ujistil, že taky. A když zápas skončil minutu před koncem, povídá, jo, prosím tě, kdo vede? Ale on už mi tak slepě věřil, že kdybych byl v té chvíli řekl, že Ekvádor, tak tomu věřil taky. Ale já už nechci tak si klamat jeho důvěru, tak jsem mu vysvětlil, skutečně jak to dopadlo. Soudce odpískal, my jsme vstali, Miloš nadšenej, říká, člověče, konečně mám pocit, že jsem něco udělal pro svý tělo. Tak jsem byl rád, že jsem to byl já, kdo k tomu přived poprvé na fotbal, protože on, který už to tolik vykonal pro svou duši, jo? Ten něžnej, křehkej človíček, takže taky něco pro to svý tělíčko udělal. Tak jsme odcházeli, on byl dojatej, děkoval mi, nikdy na to nezapomenu a upozornil diváky, že kdyby v některém z příštích pořadů Miloš Kopecký vyprávěl, jak mě poprvé v životě zavedl na koncert České filharmonie, že je to vymyšlenost a nejapný žert. Děkuju vám, přátelé. Ale netrvalo ani tak moc dlouho a do našeho kabaretu přišel Miloš Kopecký. Vážení diváci, se pozice, můžu. Vážení diváci, je to neuvěřitelné, ale je to prostě, je to fakt. Kdysi dávno se mně opravdu podařilo vylákat Miroslava Horníčka na hudební koncert. Hudební koncert? To je pleonasmus. To není pleonasmus, to je pěvecký koncert. Že? To není hudba, jo, zpěv podle tebe. To netvrdím, ale hudební. No tak mluv koncert dál, je to terminus technika. Tak povídej, no povídám. No nešlo povídej. To hladce, dalo to trošku práce, dokonce jak si náhoda mě musela sama v tom pomoct. Totiž bylo to tak. Já jsem měl dva lístky na koncert. Hrál jsem Beethoven, Debussy a Schubert. No já čekám, ta dívka jako obvykle nepřišla. Patrně jí do toho něco vlezlo. Mně to bylo strašně teďko najednou líto. Žinantní, ta vstupenka propadá. Najednou, koho nevidím, Miroslav Horníček. Povídá, Mirku, pojď se mnou na koncert, to máš jedinečnou příležitost, to se ti nestane každý den. A on se začal ošívat, jakože, ne, že má důležitější věci. Měl jsem důležitější věc. A měl právě zkoušku s tou dívkou. Že má něco kulturnějšího. No, právě. A nakonec jsme, jo, hlavně prej, kdo hraje proti komu. Ano, to já vždycky chci vědět. Já když jdu na nějakou takovou podívanou, takové to show, tak musím vědět, kdo s kým, proti komu, za kolik a tak. Tak jsme si sedli a já jsem začal jaksi od Adama ho zasvěcovat. Povídám, podívej se, když hrajou dva,
tak to je duo. Ne, že... duel? Ne, duel, to je, duel je, když zpívají dva v opeře. A takhle, tak a pardon. To je duo. Duo. Když hrajou tři, je to trio. Mm-hmm. Když čtyři, je to kvarteto, nebo kvartet. Mm-hmm. Kvintet, to už je pět. Já mám nejradši, když hraje šest. Proč? Já jsem měl si takovou tetičku, moje teta vyučovala na klavír. Veliká tedy odbornice na hudbu. A ta už se mě před lety ptala, co ty máš vlastně jaksi nejradši? A já jsem řekl, sex, teto. Načiž se začalo hrát a on se ke mně nakloní a povídá, co hrajou? Já říkám, devátou. On povídá, už? To jsme přišli pozdě. No ne, ale musí říct, že on mě vykládal naprostý nesmysl. Pamatuj, ty jsi mi řekl, on mi říkal, že prý se po jednotlivých větách netleská. Říkám, to vím. To dá rozum, že se po každý větě netleská. To vyhráli Marišu dva dny, kdyby se... To je blbost. Představte si, že se ke mně nakloní a říká, hele, ten vedoucí, nebo kdo to je, se mě teda dvakrát nelíbí, jo. Frak má to, jo, motýlka má, ale vychování mu trošku chybí. Ano. To bude tu celou dobu k nám zády povídat? A na co má tu, že ten na ty lidi zholí? Ano. On jim hrozí. Samozřejmě. Jo? Četl jsem Makarenka, vím, že se to nemá. Jo. Jinými postupy se má. Jo. A všimni si, prej povídá, že zatímco ten vedoucí ignoruje nás, tak ty muzikanti taky na něj trošku kašlou a čtou si tam prostě něco. Jo, a co prej odbory na to, že má v ruce rákosku? No to by mě taky zajímalo. Dokonce si tam dělali zlomyslnosti, ten jeden hrál a ten druhý mu obrátil tam to čtení. Aby ho zda... Pak jsem se mu snažil vysvětlit, že někdy se třeba taky stane, že se objeví solista. V tom případě, že to je třeba orchestr pro... Koncert. Pro orchestr a housle, nebo pro orchestr a klavír, no, nebo počkej, čelo, nebo, kdo to rozhoduje? Tam přijde solista a teď říkáš housle nebo klavír. Kdo rozhodne, na co to bude hrát? To mě. Při fotbale to hodí korunu, padne pana nebo lev a ty jdou buď tam, nebo tam se vidí. A tady, to mají házet korunu v koncertní síni, čiže jestli on bude housle nebo klavír. Já ti to vysvětlím, až po cestě domů. Dobře, to... Poslední jeho otázka byla, co prej bude příští číslo. Já povídám nedokončená v H-mol. Víte, co mi na to řekl? No. Že prej to je drzost, když někdo jenom protože je na mol, nedodělá své práci a jde s tím ven. Ano. Že prej v jiném podniku by s ním pěkně zatočil. A taky jo, taky by si zatočil, samozřejmě, že jo. Ovšem nejkrásnější vůbec... Mildo, bylo, když hráli tu nedotaženou, nebo jak se... Tak jak ta hudba, jako kdyby se vzdalovala, jak tak byla pořád slabší a slabší a slabší z větší dálky. Jak tě vynášeli. Jak... Tak to byla malá ukázka z jejich setkání a věřme tomu, že ne poslední. Tak rád si čítám povídky z dávných let, v představách pak lítám balónem na výlet. Do létajících strojů sedám zápětí, jak to známe z konce století. Odhodlaní lvové salonů znášeli se v koších balónů. Všichni měli hrdý knír a mužný vous, dámy samý žert a samý smích, dávali si s nimi v podloubí. Schůzky čili rande s vous, tak se končil každý let v něžném tétaté. A padly hráze pontonu, proto bylo, jak jsem jednou čet, kolem roku 1900 nebe plný balónů.
všechno už dávno znám. Snad bych mohl tu chvíli balónem lítat sám. Na stránky knih se práší, jenže já dnes vím, že těm chlápkům kapku závidím. Odhodlaní lvové salonu znášeli se v koších balónů. Všichni měli hrdý knír a mužný vous, dámy samý žer a samý smích, dávali si s nimi v podloubí. Schůzky čili rande z vous, tak se končil každý let v něžném tête-à-tête a padly hráze pontonu. Proto bylo, jak jsem jednou čet, kolem roku 1900, nebe plný balónů. Jaro je láska, podzim je loučení, to se už má milá nezmění. Ale my se loučit nechceme, tak podzim klidně přeskočíme a budeme se věnovat zimě, která byla námětem, tuším, že 22. kabaretu U dobré pohody, a ten byl věnován zimním sportům a radovánkám, ale také Vánocům. A vánoční písnička. Ale Vánoce to nejsou jenom staré zvyky a obyčeje. Vánoce znamenají nadměrné hodování a pak mají doktoři spoustu práce. A když už hovoříme o jídle, tak by sem dobře mohla zapadnout jedna scénka, ve které hlavní rekvizitou byl tento biftek. Pardon, beef steak. Vidíte? Vydržel. Zima to je velice krásné roční období, při kterém všichni šílí, někteří radostí a jiní starostmi. Zvláště když... Chumelí se chumelí, štěstí z nebe padá. Ale víte co? Pojeďme radši na hory. Nedaleko školy je kopeček horý, na něm se nám narodila klouzačka. Žadstvo se tím kochá, prý ta kluská plocha, to je něco pro školníka Vondráčka. Každé noci o půlnoci, když ho nikdo nevidí, klouže se tam s rozběhem a vůbec prý se nestydí. Školnice je vystrašená, co každou noc vyvádí. Nebojte se, školník asi vzpomíná si na mládí. Jednoho dne zítra našel tam žák Pitra klíče od všech tříd a též od kotelny. Školníku je líto, že teď každý ví to, netuší, že tím je pro nás kouzelný. Je mu líto, že každý ví to, a přitom vůbec netuší to, že tím je pro nás kouzelný. Každé noci o půlnoci, když ho nikdo nevidí, klouže se tam s rozběhem a vůbec prý se nestydí. Školnice je vystrašená, co každou noc vyvádí. Nebojte se, školník asi vzpomíná si na mládí. Jednoho dne zítra našel tam žák Pitra klíče od všech tříd a též od kotelny. Školníku je líto, že teď každý ví to, netuší, že tím je pro nás kouzelný. Je mu líto, že každý ví to, a přitom vůbec netuší to, že tím je pro nás kouzelný.
Slečno. Prosím, přejete si. Za hodinu letím do Brna, objednal jsem si biftek, abyste mi přinesla nějakou chrupavku, nebo co? Pardon. To není chrupavka, to je šlacha. No a co, chrupavka nebo šlacha, já v tom nevidím velký rozdíl. V tom je rozdíl. Šlacha je pružná tkáň, která připojuje svaly ke kostře, zatímco chrupavka je... Moment, prosím. O chrupavce není v jídelním lístku jediná zmínka. Tady stojí napsáno biftek, ten jsem chtěl. Hovězí biftek. Hovězí je u mě kráva! Žádná chrupavka. Kráva, samice tura domácího. Název pro vzrostlá samičí individua přežvíkavců. Mládě se nazývá tele, vzrostlé individuum potom jalovice a teprve až po obřeznění říkáme kráva. Délka střev 20 metrů, dojivost, to je podle plemene, kostromská nadují až 10 000 ročně, zatímco... Moment, takhle se prosím nedorozumíme. Já jsem si objednal biftek a chci biftek. Délka střev mě nezajímá. Zavolejte mi vedoucí nebo ředitele nebo někoho, koho tady máte. Co si začte prosím přát? Já jsem si objednal podle jídelního lístku biftek. Ano? Mm-hmm. Tady slečna mě přinesla zcela odlišnou, ne-li přímo protichůdnou část řečeného sudokopitníka. Česky řečeno, nedá se to už vejkat. Já vám dost dobře nerozumím, oč vám vlastně jde. Náš milý host to říká špatně. Žvíkání je zvláštní druh přijímání potravy u některých živočichů. Jistě mi rozumíte, že? Jejich žaludek má 4 části. Zatímco žaludek velblouda má jenom části 3. Tak dost. Já osobně jsem, prosím, živočich, který má pouze jedinou část. Já chci biftek, který se dá sníst a nemusí se žrejkat. Pardon, naše servilka Marie vystudovala vysokou veterinářskou školu a v otázkách živočišné výroby se dokonale vyzná. Mít její znalosti kterýkoliv zootechnik, tak oblízne všech 5 prstů. Já nejsem zootechnik a stačilo by mě úplně ke spokojenosti, kdybych měl příležitost se oblíznout nad objednaným biftekem. Ano, přineste mi, prosím, biftek, jak je psáno v menu. Dejte mě biftek, jak to stojí v menu. Co, jak jsem řekl? Povídám biftek, já chci biftek, jak je to stojí v menu. Vy máte špatnou výslovnost, pane. Menu je slovo francouzského původu a neříká se menu, ale menu. Chápete to, prosím, menu. Dobře, tak tedy menu. Ale mě spíše o ten biftek. Menu si můžete strčit za klobouk. Krásně jste to řekl, vy máte vynikající talent. Nože nyní se podívejme na druhé slovičko, které je zase opět anglického původu. Je to slovo beefs. Teď. Ano, dlouhé i a diftong ej. Jaký diftong? Prosím, kuchař Rorejs ceny kontrolovala šupinatá. Jaký diftong? Diftong není náš zaměstnanec, pardon. Diftong je dvojhlas. Tak mi to přinese, třeba stojí v dvojhlásku, jak to stojí v menu. Ale nedějte tady ze mě šaška. To by mě bylo velice nepříjemné, kdybyste se domníval, že já z vás dělám šašku. No děláte mě šašku. No nikdo z vás nedělá šaška. Ne, děláte mě šaška. No to by bylo veliké fopa, kdybyste se domníval, že já z vás dělám šaška. Nikdo z vás nedělá šaška, pane. Vy mě děláte šaška. Ne, nedělám zas šaška. Prosím, já jsem vystudovala Institut cizích jazyků a v tomto směru mám dokonalé znalosti, pane. Víte, každý jazyk, rozumíte mě, to je... Já nechci žádný jazyk, já chci pořádnej normální biftek, jak to stojí v menu. Jak jsme se dohodli, prosím, opakujte to. Nebudu nic opakovat, nebudu nic opakovat. Zavolejte mi vedoucí, nebo ředitele, nebo provozního, nebo někoho. Co pak se přihodilo, jste snad nespokojen s obsluhou? Vážená paní. Prosím. Já jsem z Moravy. Ano. No. Ne, já nevylučuju, že se nevyjadřuju zcela přesně česky, i když o tom tedy pochybuji. Tyto dvě dámy mi zřejmě dost dobře nerozumí, protože jedna mi nabízí chrupavku a druhá zase jazyk. Já se vás stážu. Mám já právo a nárok na to si tady objednat a sníst normální pořádnej beefsteak? Jak to stojí v menu? Z právního hlediska zajisté. Zde existují určité právní vztahy. Jejímž účastníkem jste na jedné straně vy, jakožto fyzická osoba, a na druhé straně my. Pardon. Jakou fakultu jste rážila vystudovat? Právnickou. A tady, prosím, tady toto, to je restaurán, anebo Akademie věd? Samozřejmě restaurán. Restaurán. No tak, když je to restaurán, já vám něco povím.
Já mám důvodné podezření, že vy máte tady někde manžela, vy tady máte byt, že ano, a vy tu máte slušnej plat. To všechno bych dovedl pochopit. Já mám ale podezření, že to všechno máte, ale že nemáte kuchaře! Tak mě sakra přiveďte někoho, kdo má hotelovou školu a kdo mě přinese pořádnej beefsteak, jak to stojí v menu, na což mám právní nárok, jakožto fyzická osoba. Jinak vám tady z toho udělám valašskou bunu! Koukej se, pojď teď se mnou na výlet. Brzy se vrátíme zpátky. Povídám, pojď teď se mnou na výlet. Brzy se vrátíme zpátky. Oběhnem jenom celý svět, tak bude ten výlet krátký. Až na severní pól šel bych rád, jen kdybys chtěla být ke mně vlídná. Čas letí a ty ne a ne se pousmát, tak místo na ten pól půjdu spát. Nikdy jsem v Madridu nebyl, ba ani ne v Sevillě. Rozpomenu se stěží, kde Barcelona leží, vím však, že to tam krásný je. San Francisco, tulák se vrátil zpět, dost už jsem brázdil svět, bez počtu krát. San Francisco, nechci před bránou stát, chci se na slunci tvém chát. Mě koulí vede plno pěkných cest, ale domů jenom jedna může vést. San Francisco, svět už za zády mám, do města svýho rád vracím se k nám. Na obrázku usmívá se gejša, v malé dlani malý tranzistor. Oh, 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 daleko je Tokio, to, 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 Tokio, a já je tak málo znám. Oh, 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 ať se co chce vypráví, mám své vlastní představy, suvenýry zvláštní mám. Kolíne, kolíne, stojíš pěkné rovině. Nejkrásnější hvězdy hoří bez plutu nad mořem, a já pod nimi sám zůstal se svým mořem. Nejkrásnější hvězdy hoří v noci nad přístavem, a já pod nimi sám jsem se svým snem. Havaj, kvetoucí Havaj, tam, kde se ve 14 letech dívky vdávají. Havaj, kvetoucí Havaj, dokonce v Honolulu mají tramvaj. Já nechci jet na Havaj, tam za vodou, tam po obědě dávaj mošt se sodou. Tam pro mě nemůže být ten pravý ráj, protože pivo, pivo, pivo tam nemají. Až se vrátí vánek růžový nad starý Amsterdam, v tulipánech rázem z růžový celičký Amsterdam, že je lásky čas, to dávno ví, rozkvetlý Amsterdam. Natrhám si časně kránu,
vlastní lásku svou ti dám, ať to ví celý Amsterdam. Boleslav, Boleslav, překrásné město, neplač holka, nenaříkej moje nevěsto. To se může stát jenom v rozkvetlé Varšavě, v městě oděném máji do šeříků. Když se setkat mám s tebou v rozkvetlé Varšavě, sejdeme se tam spolu při valčíku. Plují lodi do Triany, plují lodi do Malagy, plují lodi na vše strany, nevrátí se žádná z nich. To bylo tenkrát na ostrově Capri, když líbal jsem rety tvé tisíckrát. To bylo tenkrát, však dneska jen mohu na krásnou pohádku vzpomínat. Okolo Hradce, malé zahrádce, rostou tam tři růže. Akropolis, ať je, čas je jít. Jak vzácné mince těch pár dnů si s sebou vzít. Slib návratů a píseň, Akropolis. Arrivederci Roma, zní píseň loučení, jako bych se loučil s milovanou, s Bohem nechci říct však nashledanou. I když vím, že nic se pouhým slůvkem nezmění. Co moře zpívá od příliv kormoránů, o tom se zdá kránu, všem dětem zpívá. Však každý mívá své jedno velké přání, sní o něm zasvítá. Ajčan je vevan, rodným si ty zván. Ajčanan, ajčanan, rodný je vevan. U roky can ve sničku znám a slza v oku zaleskne se, když se na ní podívám. Pikale, pikale, je krásné, slavné a tak dále, cizí náměstí. Pikale, pikale, já nikdy nebyl tam, no ale žádné neštěstí. Písniček, s kterými jsme procestovali kus světa, jsme uzavřeli naši dnešní přehlídku úspěšných výstupů z kabaretů U dobré pohody. Pokud jsme vám připravili hezké chvíle, bylo to naším záměrem. A pokud se na některý z výstupů nedostalo, tak snad až příště. A do té doby, nashledanou. Kabaret, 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 to je to, co nás tolik svádí. Kabaret, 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 dokáže nám, že jsme ještě mladí. Zapomeňte nyní všichni, že je vám pusto a nebo 300 let. Je tady nás.